Tak čauky mňauky, kocourci. Jsme tady zase s Kubasakem. A zase vědomostní soutěž. No, což mi moc nejde, jo, protože asi mám nějaký zatuhlý mozkový závity. Ale to nevadí. Máte tady právě chytrost od pana Kubasaka. Ahoj. Ahoj, hele, já nevím, já jsem si v tom předchozím videu prokázal, že nejsem chytrej. Ale ty seš úplná bednicová. Hele, dáme tady pozvat soupeře a dáme finále. Minule jsme hráli u Kubasaka normální AZ quiz, jo, kde nám to, mně to šlo spíš hůř, jo. A teď dáme... Ty jsi mi to vyklikal. Já jsem ti to vyklikal, já jsem ti to trošku vyhrál. A i tak by si to vyhrál. A teď dáme finále AZ Quize Junior. A hraju zase první, jo? Tak já dám K jako Karel. Když chceš udělat přestávku v jízdě autem, zastavíš třeba na parkovišti. Jak ale říkáme takzvanému parkovišti pro lodě na K? Počkej, co? Parkoviště pro lodě na K. Já jsem dal taky na K, ale to je trošku jiný K. A Kary třeba. Nebo bych si dal Kary. Nedělej! Bohužel. Chce odpovídat soupeř? Ne. Kotviště. Aha. A co tam máme dál? To nevím. No, co tam máme dál? Tak ukáž, co tam máme dál. Proměňující se křivka, která znázorní například, jak stoupal či klesal počet nemocných ve vaší třídě během školního roku. Ale já nemám třídu. Takovému diagramu říká slovem na G. Ty vole. Co to je? Co jsem za otázky? Ale já bych to měl vědět. Tohle bych asi měl vědět. To je nějaký gay list, ne? Nebo tí jsou gayové, chápu, ale ne. Chce odpovídat soupeř? Ne, nechci, děkuju. Další otázka. Je to graf, no nevadí. Ale já dám H. Já dám H jako hon na dobrý otázky. Podobající se oštěpu zakončena hákem a připojena obvykle lanem k lodi. Námořníci ji používali například k lovu velryb. To vím, to je harpuna. Výborně, to se ti povedlo. To se mi povedlo, děkuju. Poplácám se tady po ramenu. Pojďme dál. Asi mám to káčko. Pavouk má celkem 8 nohou. No jasně. To jo. Já je nepočítal teda, já je většinou zabijím. Tak já dám G jako Gustav. První člověk ve vesmíru byl Američan, ano nebo ne? Ne. Jasně, máš pravdu. První ve vesmíru byl sovětský kosmonaut Jurij Gagarin. No. Vyber další otázku. Tak já mám Elko. Toto anglické slovo bývá součástí vysoké šrifty a objevuje se také v literatuře jako označení Lord of the Rings to bude. Velkých osobností, které slovo na L má takový význam. No já teda koukám. Já teda koukám. Já dám, co tam máme dál? Já dám Ch jako chrchel. Pokud o někom říkáme, že je udatný, statečný, můžeme to vyjádřit také výrazem na chá. Ano. Často je tak nebo je to taky vlastnost chábr. Přesně tak. Přesně tak, ještě mě jako potvrdil to. Moderátor. Další otázka. Tak já jdu do FK. Jak se říká obdivovatelům špičkových sportovců či populárních umělců? Máme taky tady nějaký tvoje fanoušky, viď? To byla těžká otázka. Úplně nejvíc. Otázka. Hledáme Č jako čočka. Důležitou součástkou v optice jsou speciálně tvarované... To bude čočka. Procházející světlo. Ano, výborně, ano, správně, to koukám. Čočka. To koukám na čočku tady. Pojďme na další otázku. Jak se jmenuje tradiční obydlí mongolských kočových pastevců? Nějaká jurta, ne? No jurta, to bude jurta. Ano, to je správná odpověď. Šmankote, ale teď jsem trošku v pasti. Jestli nedám tadyhle Mko jako mamina, tak nevím. 13. července mají svátek ženy a dívky se jménem na písmeno M. Lidová pranostika o tomto jménu praví, že hodí srp do žita. Kdo má 13. července svátek? Hele, já to tady takhle, počkej. Jo, Markéta, ježišiš. Já jsem to načítoval, jo, já jsem si to vygooglil, ale je to Markéta. Ale to bych měl vědět, protože tak se jmenuje moje sestra, jo. Tak sorry. Výborně, to se ti povedlo. Markéta. To se ti povedlo, Markéta. A co tam máme dál? Jeden z patronů českých zemí, svatý Vojtěch, pocházel z českého knížecího rodu, který nechali vládnoucí Přemyslovci vyvraždit. Tak to je jasný, ne? Z jakého rodu svatý Vojtěch pocházel? Slavkovci? Tak nějak to bylo. To byli Slavníkovci, ne? Ne, Slavníkovci, jo. Já jsem viděl, že to bylo nějak tak. No, já se ti nebudu smát, jo, protože já jsem udělal větší blbosti, no, ale zrovna Slavníkovci, Slavkovci. Na jakou horu podle pověsti... To je kousek od sebe, ale no tak. Sedí právě tady? Jasně, máš pravdu. Říp.
Pojďme dál. Ale, No tak snad mě máš nenecháš velkou vyhrát. no. Kterým slovem původem z latiny označíš něco zvláštního, vzácného? Jak takové vzácnosti jinak To říkáme? je raritka. No jasně, že to je rarita. Jako původně jsem chtěl psat Já jenom to rare, koukám. ale... Jako medium Pojďme na rare. další otázku. Ano, přesně tak. Já dám jako skončeme to. Jaké je jméno řeckého boha vládce? Tak ale máš Jej. jasný. Který Ježiši. sídlil na Olympu? Pokud o něm mluví... Přesně tak. Přesně tak. Zeus. Hele, úplně bych No, je ty to tam. 8letý děcka zesměšnil. Výborně. Podařilo se ti spojit všechny strany průhelníku a máš to. Tentokrát to neklaplo. Vyhrál jsem. Ale je to jenom díky tomu, že ty první 2 otázky byly, jaký byly. No, jasně. Graf jsem prostě nepochopil. No a kotviště mě nenapadlo, fakt že ne. Já jsem furt, jako si říkal, teď je to molo, ne? Jako napadlo mě hodně věcí, ale kotviště taky ne. No. No, ale počkat. Tohle je trapný, jako. Tak dáme ještě prostě jedno. normální AZ quiz. Okay. Dáme normální AZ quiz. Já to tady musím zase naklikat všechno. Jo. A tam uvidíte prostě naše kvality. I kvantity. No. To je pozor. Super. Takže je nás víc a pozvu do semifinále. Já tě pozvu do semifinále. Minule Tak jo. jsme taky měli u tebe semifinále, ne? Přesně tak. Tak a jedeme. Vítám vás v AZ Quiz. Nazdar, Aleši. První otázka. Začínáš ty. Zase já, no tak 13. Těmito slovy bývá nadepsáno písemné prohlášení, které opravňuje zástupce vykonávat za zastoupeného určité úkoly nebo právní úkony, o který dvouslovný termín na To je plná moč? Správně, plná moc. Já jsem si trošku... Vyberte další Vůbec jsem se otázku. neorientoval, takže 8. Antický bůh války je znám pod svým řeckým nebo latinským jménem. Uveďte obě. Počkej. Prvního bych viděl. Ares Ares, no. a já jsem to věděl, to je Malmaďuk. Mars. Malmaďuk, to je. Ano, správně. Ares, Mars. Mars to byl, no. Krásný. Vyberte další otázku. Tak 12. Jsou písně, v nichž se několik slov zpívá stále dokola. Známá je například ta, v níž jedno domácí zvíře snědlo zabíjačkovou pochoutku a bylo následně potrestáno. Jak píseň začíná? Že? Co? Pes jedl, nevím, ale pes Tušenky. jedl Nevím. Neslyšel jsem nikdy. sulc. Ne. Chce odpovídat soupeř? Pes Nechce. jedničku sežral. OK. No, neznám, další pak jsem to otázku. nikdy neslyšel. Který francouzský podnikatel se proslavil vybudováním Suezského průplavu? Je. Napište alespoň jeho příjmení na L. Ferdinand, František, Filip D. No, nevím. Lunchcraft. Přiznám. Já nevím. Chce odpovídat soupeř? Ne, nechci. Ferdinand de Lesseps. Ferdinand to byl. Vyberte další otázku. Tak, já dám 14. Nejznámější román amerického spisovatele Hermana Melvilla, překládaný do češtiny nejčastěji jako Bílá velryba, popisuje plavbu velrybářské lodi, která stíhá bílého vorvaně. Jak mu Tohle námořníci vím. říkají? Ale to bych měl vědět, počkej. Já jsem Tohle je známý. ale já si teď Ben. nevím, ale teď nevím. Ale vím, já to vím, ale nevím. Nevím, hele. Nedokážeš si to vybavit. Ne, To ne, je v ne. pohodě. Ne. Tak já si to Chce vezmu. odpovídat soupeř? Protože to je Moby. Ježiši Mariano. Ano, správně. Moby Dick. Moby Dick. Teď jo. No, Vyberte další otázku. hele, nevadí, já si dám 18. Ze které opery ruského skladatele Nikolaje Proč to tak vždycky Rimského-Korsakova říkáme? pochází její nejznámější orchestrální část Let čmeláka? Já nemám slov, počkej. Let Jako- čmeláka. Určitě jsem to někdy slyšel, ale nevím. To bude... Ale já se nebudu strapňovat, prostě nebudu nic typovat, jo? Ani ze srandy. Chce odpovídat soupeř? Pohádka o caru Saltánovi. Tak jsem neslyšel nikdy dokonce ani. Vyberte další otázku. Tak skočíme na 9. Klekánice je tradiční, mýtická a pohádková bytost. V české literatuře ji výborně vypodobnil Karel Jaromír Erben ve stejnojmenné baladě, která je součástí jeho kytice. Ano nebo ne? Napsal Erben Kytici.
Mácha napsal maj, takže Erben napsal kytici, takže ano. Ne? Ne, u Erbena je to polednice. Polednice, Aha. u lavice, no. Vyberte další otázku. Ježiš, teď nemůžu hrát. Nemůžeš, no. Tak, co 5? Passer domesticus patřil ještě v nedávné minulosti k nejhojnějším ptákům u nás. Napište rodové i druhové jméno tohoto častého návštěvníka obilných lánů. Tak vrabec domácí zkusím. Zkusím. Ano, Zkus to. vrabec Fakt? domácí. Hustý, kámo. Zkusil jsem. vyberte další otázku. Já dám Česku. Které 3 významné folklorní oblasti zasahují do Zlínského kraje? No ne, No, okej. to já nevím. Teď já jsem středočech celou dobu. Já jsem tam sice studoval, ale vím jenom 2 z toho. To budou Hanáci, ne? Možná, to nevím. To zrovna nevíš, jo, tak si to tam napiš. Chce odpovídat soupeř? Hele, já si to nechci si to vzít. Slovácko, Valašsko. Hana, no. Haná, Slovácko, aha, takže to byla Vyberte fakt další Haná, no. otázku. Ale to bych zrovna jako jedna z mála jako bych netypl. To bych tam dal něco jiného. Odehrála se bitva u Moháče, při níž zahynul Ty král vole, Ludvík mám vědět, v Jablonský kterém roce se roku to stalo. 1516? Ano nebo ne? Ano, K bitvě došlo roku 1526. Dal jsem náhodně ne a bylo to správně. vyberte další otázku. Tak jo, co mi zbývá, hele, já zkusím 10. Co by měli dodržovat lidé, kteří trpí celiakí? Vyjádřete tento způsob stravování slovy na DP. Já vím, co to, počkej, jak to mám jako říct? Nejíst prostě mouku, ne? Nejenom. No, oni jsou na lepek. A tak jak to mám Ano. napsat? Bez? Bez lepku? Ková? Bez lepková, bez. Dieta. Jo, jasně. Kámo. Ale já to věděl, no, ale tak dík. Jako, mě to nenapadlo, bezlepková dieta, ale vím, co je celiakie. Mohla to být taky bezlebková dieta, ale... V roce 1898 oznámili manželé Pierre a Marie Curie objev nového prvku nazvaného rádium. Je to pravda? No Ano, nebo ne? jasně. Já nevím, jestli to byl ale ten rok, Ano, Ale to by zas tak zákeřný nebylo, ne? tak jako mohlo být. vyberte další otázku. Tak počkej, tak já dám 24, ale to je stejně jak... No, ale dám 24. Tento Tak americký běž do spisovatel, který 24. zemřel v roce 1969, je známý především jako autor knihy Spolčení hlubců. Groteskní satiry o životě a provinciích tradičních malých lidí Ameriky 60. let 20. století. Napište alespoň spisovatelovo příjmení na T. Just kidding, Trump. Juhn, Kokta, Tmavý. Proč to maví? Já nevím. Odpovídat soupeř. John Kennedy Jak chceš? Toole. Ne, nevěděl bych. Neznám. Vyberte další otázku. Tak já půjdu do 25, ale. Legendární sovětský trenér je považován za zakladatele sovětského a ruského hokeje. Byl sovětským reprezentačním trenérem v letech 1958 až 72 a se sbornou získal 9 titulů mistra světa a 3 olympijská zlata. Uveďte alespoň trenérovo příjmení. Ale já jako nevím, jestli to je To bude on, ale... nějaký Anatolij nebo něco. Chce odpovídat Nechci. soupeř. Já jsem zkusil Tretiak, ale ten byl tuším Anatolij brankář. Tarasov. Hele, Anatolij, no, tak... Anatolij, Vyberte no, další jasně. otázku. Další otázku, no, tak já dám 19. Jak se nazývá linie, po které se pohybuje kosmické těleso kolem těžiště soustavy, Aha. například Země kolem Slunce? Nebo naopak, slunce obíhá kolem země. Ano, Oběžná dráha. Aspoň, že tak. To je snad Vyberte další první otázku. otázka, ne, kterou jsem věděl. Řeka Spréva protéká Berlínem, ano nebo ne? Jak mám vědět, jaká řeka? Myslím si, že ne. Ne. Tak jo. Tak to bych nevěděl. Krásný, dík. vyberte další otázku. Tak jdem dál. Sopka Vesuv je vyšší než naše Sněžka. Jo, Je to to- pravda? No ano. Ne. Ne. Vesuv má What the 12 fuck? měry na 80. Ježišimaria, až mi z toho spadly sluchátka. Vyberte další otázku. Tak počkej, tak jdem dál. Britská hudební skupina vznikla v roce 1967 a kombinuje rockovou hudbu s prvky Jak mám keltského vědět? folku. Její vůdčí osobností je zpěvák a flétnista Ian Anderson. Jak se skupina jmenuje? Nevím. Jetro, ne. Život... Myslíš, že to je Jet Rotal? No, zkus to. Ty ještě to umět napsat? No, Ne. Cital, ne Tulul. Jethro. jo. Tak ty jsi mi vyklikal 2 políčka, tak víš co. Vyberte další otázku. 17. Na Pražském hradě u Černé věže Ne, je to historický nevím. areál, v němž sídlil nejvyšší královský úředník, zástupce nepřítomného panovníka. Dnes je tam muzeum hraček a na nádvoří probíhají letní shakespearovské slavnosti. O kterou budovu jde?
se vyznáš víc než já, nevím. Já vím, já jsem tam byl jak v tom muzeu hraček, tak i na letních shakespearovských slavností, ale nevím, ale... Kdyby ty slavnosti byly v jiném kraji než v Praze, tak tam jsem byl taky, to jsem byl v Ostravě na shakespearovských slavnostech, na Slezsko-ostravském ale hradě. to mi řekne a řeknu, já to věděl, že jo. Já si to určitě Ne. vzít nechci. Chce odpovídat soupeř. Nejvyšší purkrabství. Tak jsem to nevěděl, ani tak. Vyberte další otázku. Tak já to zkusím, já nevím, mám to zkusit přes tu, dobře, zkusíme přes 16. Onemocnění, kdy imunitní systém napadá vlastní tkáně organismu, bývá nejčastěji diagnostikováno ve věku 18 asi až vím. 35 let a postihuje pohybový aparát a zrak. Jak se nemoc nazývá? Tak ukaž. Že by to byla roztroušená skleróza. Ano, správně. Roztroušená Hustý. skleróza. Jo. Vyberte další otázku. Tak to byl dobře takticky zahraný. Jak zní vojenský nebo tělocvičný povel, kterým je nastoupené družstvo Ježiši. vyzváno k zahájení chůze? Pochodem v chod. Ano, Tak správně. to bylo Pochodem lehký zrovna. vchod. A teď 17. Vyberte další Tak otázku. tohle bude rozstřel jak svině. Vojenská pevnost na ostrově Alcatraz v San Franciské zátoce začala Jo. sloužit jako vězení až ve 30. letech 20. století. Je to pravda, ano nebo ne? Teď jde o to, jestli to bylo dřív nebo ne. Tak co by si dal? Ano, správně. Ano. Já bych dal taky ano, no. Tak gratuluju, no. Ne, počkej, ty jsi ještě nevyhrál, lol. Ne? Ježiši, no a tak to už stejně nevyhraju, ne? Můžeš to Planet vyhrát ještě. Merkur, Venuše a Mars nemají Ale musím ti žádné pomoct. měsíce. Je to pravda, ano nebo ne? Nemají? Já si myslím, že nemají, ne? Já si myslím, že... V tom případě dáváš Fuck. ano. Ne, to není správná odpověď. Ne. Mars má 2 malé měsíce, Phobos a Deimos. Děkuji, teď jsi mi to vyklikal, ty. A Jo, počkej, jo. ještě, jo? Je to konec, ok. Je to konec, už je konec. Já jsem dal 6, že jo. No, tak gratuluju, nevadí, hele, zpět do nabídky. Hele, je to 1-1 a u mě 1-0, takže furt něco si zvládl, já myslím, že to je úspěch. Jo, je to velký úspěch. Hele, něco jsem věděl, což mě hřeje u srdíčka, že něco jako, že nejsem úplně tak marnej, no. Ale mně se líbí, že jsme si jako radili navzájem, víš. No tak jasně, tak jako, jak jinak to chceš hrát? No prostě úplně zesměšnit svého soupeře a nechat ho prostě v tratolišti krve, ne? Ale my se zesměšíme navzájem, my to jako zvládne. Jasně. No, tak jo, ale já vám děkuju za video, děkuju Kubasakovi, že přišel sem si se mnou zahrát, zakvízovat zase. No jasně. No a třeba se uvidíme zase u něčeho nového. Třeba u nějaké jiné hry, která není zas tak náročná na mozek, která nám spíš ty mozkové buňky ubere. Což jako No, tak zrovna se nám nehodí. Hele, jako vzpomínáš na minulý týden? Vzpomínám a klidně bych si ho zopakoval. No, akorát, že vůbec, viď? Jo. Hele, mějte se hezky, my vás tady jako týzujeme na něco, co vůbec netušíte, ale to je fuk. Bez tak se na to koukneme jenom my dva až do konce. Takže pokud jste se dodívali až sem, tak já vám děkuju, že jste se dodívali až sem. Mějte se Hele, hezky. já udělám jednu věc, jo, jestli můžu. Jestli jste se dodívali až sem, napište slovo výkon a zmatete ty lidi, kteří se nedokoukali v komentářích. Slovo výkon. Já si myslím, že by je spíš zmátlo slovo víron. Tak máte na výběr, buď výkon nebo víron. Můžete si vybrat. Tak jo, mějte se hezky a páčko. Čau.